No páni, Lynk & Co 08. Lynk a co? Vidíte a slyšíte poprvé? Aha, někteří už znáte. Ale přesto, mám tady vlajkovou loď čínské automobilky, která stejně jako Volvo, ze kterého vychází, spadá pod koncern Geely. Poprvé jsem se s 08 setkal na nedávném e-salonu. Všiml jsem si, že tam značka Lynk & Co přitahovala nejvíc zvědavců a zaslouženě. Tady nejde pouze o nadčasový design všech modelů, ale taky o použité materiály a neskutečně precizní zpracování. Domluvil jsem se tam na testování všech jejich modelů. Tak si pojďme vyzkoušet první z nich. Design je prostě na jedničku. Řada velkých SUV nudný design dohání maximálně zvláštními tvary světel nebo výraznou maskou. Téměř 5metrová vlajková loď ale rozhodně nudná není. Samozřejmě z boku nejvíc zaujmou zpětná zrcátka vystupující z designových sloupků Tech Totem s názvem automobilky. Až by si člověk nevšiml té čisté siluety připomínající kupé ani těch krásných 21-palcových kol. Přijď je opět famózní. A vida dokáže zaujmout i bez masky chladiče. Ten světelný podpis uvidíte jen jednou a už si klenoty Lynk & Co nikdy nespletete. LED denní svícení je spojené s blinkry, hlavní Matrix LED světlomety jsou pod nimi. No a zádi opět není co vytknout. Opět totiž upoutá tvarem LED světel přes celou šířku SUV. Celkově je dynamická a krásně doplňuje celek auta. Proto jsem dal designu 1, je nádherný. Co se mi líbí, to jsou černě lakované plasty okolo celého auta. No jo, ale stejně jako mně se budou líbit odletujícím kamínkům, takže na ně bych si nechal dát folie. Jinak jejich kráse dávám rok, maximálně 2. Zajímavosti pokračují i pod kapotou. Lynk & Co 08 je plug-in hybrid s baterií o kapacitě 39,6 kWh, který umí dojet čistě na elektřinu až 200 km. Je tady 1,5 litrový přeplňovaný čtyřválec o výkonu 137 koní vyvinutý společností Geely, spárovaný s elektromotorem o výkonu 208 koní a 3stupňovou automatickou převodovkou. Kombinovaný výkon je 257 kW, což je 345 koní a kroutící moment je parádních 580 Nm. No páni. Poháněna jsou přední kola. Ve své domovině je k mání i verze s pohonem všech kol s dalším elektromotorem na zadní nápravě. Ta by měla dorazit i k nám. A teď se podíváme do kufru. Zavazadlový prostor má praktické tvary a objem 540 litrů, což v porovnání s konkurencí není až tak moc. Každopádně opěradla zadních sedadel se dají krásně složit do roviny a tím objem naroste na 1254 litrů. A teď přichází další překvapení. Bezrámová okna vpředu i vzadu. To vypadá dobře. No jo, ale co holky a ženy, které zásadně nepoužívají kliky? Už vidím ta ohmataná okna. Pojď domů, ne, aby ses někde toulal. Čau, kam jedem? Rozvor náprav je přes 2,8 metru, takže uvnitř se dá očekávat spousty místa. A nejen to. Na e-salonu bylo těžké dostat se dovnitř, lidem se totiž nechtělo z auta ven, nedivím se. Kabina je luxusní, skutečně precizně zpracovaná a velkoryse prostorná. Atmosféru dodává výrazné ambientní osvětlení. Obří dotyková obrazovka infotainmentu je plná velkých ikon pro ovládání i zábavu. Najdete na ní prakticky vše. Nastavení ventilace, otevírání střechy a třeba i kastlíku. Tady mi některé věci hlava nebere. Rozhodně bych nejprve absolvoval nějaké školení od zkušeného prodejce. Je to ten nejpokročilejší infotainment, co jsem nejen v čínském autě viděl. Prostě tlačítka tady nehledejte, maximálně na hranatém volantu. Za ním je přehledný digitální přístrojový štít, chválím praktické bezdrátové nabíjení mobilu, odkládací schránky a prostory, dokonce i takhle tajné. No teď už moc ne. A tady je dokonce rychlá 60W nabíječka. Nechybí ani audiosystém s 23 reproduktory, který poskytuje docela silné basy.
Sedadla čalouněná měkkou syntetickou kůží jsou pohodlná, vyhřívaná a ventilovaná, navíc s volitelnými masážními funkcemi. Jak jsem říkal, vpředu i vzadu je dostatek místa. Vzadu se líbí i dospělým. Místa pro kolena i nad hlavou je dostatek, sedadla jsou taky vyhřívaná. Kdybych neřídil, tak sedím tady. Ale řídím takže zpátky za volant. Startovat tentokrát nebudu, protože není kde. Auto je připraveno k jízdě i hned po odemčení. Takže stačí nastoupit, připoutat se, zatáhnout za volič převodovky a v tichosti vyrazit. Takže jízdu bych shrnul jednou větou. Řidičský zážitek v evropském stylu. A teď trochu podrobněji. Vyzkoušel jsem už řadu čínských aut, ale Lynk & Co 08 je prvním, které bych na Čínu vůbec netypoval. Ono to spíš bude tím, že automobilka má sídlo ve švédském Göteborgu vedle značek Volvo a Polestar. To je prostě znát. Pohodlnou jízdou připomíná právě Volvo. Pevným, přesným až sportovním řízením zase Polestar. Od obou si vzala to nejlepší. Však je SUV postaveno na platformě CMA vyvinuté skupinou Geely ve spolupráci s Volvem. Stejnou platformu využívá například Volvo XC40 nebo Polestar 2. Úroveň jízdního komfortu je skutečně vysoká. Podvozek je naladěn tak, že vás rozbité silnice nechávají v klidu. Tlumiče skvěle vyhlazují typicky české nerovnosti v podobě záplat a kanálů. Přesto podvozek měkký není. Je to SUV pro ty, kteří ji oceňují příjemnou až naprosto dokonalou jízdu. No a co ta pořádná porce koní? Těch úctyhodných 345 koní umožňuje dvoutunovému obříkovi zrychlit z 0 na 100 za 6,8 sekundy. Avšak maximální rychlost je elektronicky omezena na 185 km za hodinu. Přeplňovaný benzínový motor zůstává v pozadí, zapojuje se pouze tehdy, když ho je skutečně potřeba. Avšak odhlučnění je na takové úrovni, že to sotva postřehnete. To samé platí i o převodovce, žádné cukání nebo kvílení. Kromě výkonu je pozoruhodný čistě elektrický dojezd podle VLTP 200 km. Mně se podařilo už 2x 170 km, což je skvělé v mrazech. Oproti konkurenčním plug-in hybridům lze baterii nabít na 80% za půl hodinky. Co si budeme povídat, to nezvládají ani některé elektromobily. Co to ale znamená? No ti, co pravidelně nabíjejí, mohou Lynk & Co 08 v každodenním provozu používat čistě jako elektromobil. SUV se samozřejmě nabíjí ze zásuvky, ale taky rekuperací během jízdy a pomocí spalovacího motoru. Spotřeba benzínu tedy záleží na tom, jak auto používáte. Nemusí být žádná, pokud auto pravidelně nabíjíte, anebo s vybitou baterií třeba 6,5 litru. S nádrží na 60 litrů benzínu tak můžete brázdit silnice bez dojezdové úzkosti elektromobilisty. A smát se vtipům jako třeba, co mají společného elektromobil a průjem? Strach, že to nezvládnou domů. Při jízdě v noci oceníte skvěle fungující Matrix LED světlomety, které mění svůj svět tak, aby nedocházelo k oslňování protijedoucích řidičů. Ty se navíc do zatáček natáčejí a krásně tady vynikne to ambientní osvětlení. To je prostě nádhera. No, na jízdě bych žádné mínusy ani nehledal, ale jednu maličkost bych přeci jen měl. Jak už jsem říkal, je tady 23 reproduktorů Harman Kardon, já jich ale vidím 24. Ten jeden se mi odráží v čelním skle. Číňané, neopičte se ve všem po Evropanech. Co se bezpečnosti týče, 08 získala v evropských nárazových testech plný počet hvězdiček. Nejenže je auto robustní, ale na silnici ho hlídá 21 asistenčních systémů. Pravda, často dost otravných, proto je před každou jízdou vypínám, jinak tady na mě cinkají jako zvoník od Matky Boží. Bylo to úžasných 11 dní. Lynk & Co 08 je plug-in hybridní SUV, se kterým nespěcháte, ale spíš si ho užíváte. Jeho cena začíná na částce 1 349 995 korun za variantu Core. Mnou testovaná More stojí o 100 000 korun více.
Víte, kamarádi i cizí lidé se mě často ptají, co doopravdy říkám na čínská auta. Odpovídám, že kvalitou zpracování i použitými materiály už řadu evropských automobilek překonali, ale že jim přeci jenom chybí taková ta evropská kultivovanost. Tak to už neplatí. Ta Lynk & Co 08 rozhodně nechybí.